tak můžem čopnat. No, taj. Krovi, healuj. Go, go. Dobre, že ste tam tie raketky popúšťali ako chodili. Najlepšie. Dočkajte, nech si ho stiahne. Nezapomeňte všichni vyštípať na láze, vole. No bude sa teraz to uhýbať, vole. Pozor láva. Na láze. Prestaňte už damageovať a čakajte na lávu. Láva teď. Pozor, Voidzona, krovi, Voidzona, krovi, Voidzona. První drak. Neviem, koľko krát si prestal. Lava. Dobre, čakáme na druhého. 10 sekúnd ešte. 10 vteřin. Veru. Letí šadron. Potom Herokit ide. Ale ať si řekne tank teď. Voidzona, Krovi. Krovi, Voidzona. Krovi a fukuje, ne? A Krovi a je... Co máte tam draka? Hero. To je Hero. Lava. Toto nie je to. Voidzona, pozor. Už je jiný. Dobre, čakáme na posledného. Zabijte tě, kdyby malé. Ale píči tam je zlá. Drak. Tak to... Potom dohýlujeme po draku. Až potom pojeme do port. Silná hrýhýlová, že se bojíš. Lecha debuff, jo? Debuff. A Voidzona. Tří, prdo. Pada. Dohýlujte krásno. Dohýlujeme a pojďme na trak. Tak všichni dovnitř, kromě mých healerů, jo? A nedimitujte nějak extra. Co to je, já tady vidím. Debuff pryč. Ještě mu plynu. No už ani bublinu nemá. Láva. Nechá to nějak hotlípa. Tato kiklo. Lava. Lava.
Lava.